právě teď čtením Terezy Riedl-Bauchové. Tereza Riedl-Bauchová je básnířka, která žije mezi Prahou a Paříží. Je to autorka 4 básnických sbírek. Jednu z nich bych si dovolil vypíchnout, protože vyšla u našich kamarádů Martina a Pavly Štérových v jejich nakladatelství Mapa, jmenuje se Podoba paní Pláž. Její poslední sbírka vyšla v loňském roce a jmenuje se Don Vítor si hraje a jiné básně. Takže vítám tady Terezu Riedl-Bauchovou, budeme si číst. Dobrý večer. Já všem děkuju, že jste přišli na dnešní čtení v tak hojném počtu. To už se na poezii se stolik nevidí. Nejdřív bych přečetla několik textů z té poslední básnické sbírky Don Vítor si hraje a jiné básně. A potom několik nových básní. Z toho mnoho z nich vyšlo v časopise Host. Protože jsem vás odhadla na náročnější publikum, tak zkusím takové další texty. Doufám, že nebudou příliš dlouhé. Ta básnická sbírka Don Vítor má dvě části, Don Vítor a potom pařížské básně. Takže já bych právě četla spíše z té druhé části a začala bych takovou další skladbou, která má tři části a jmenuje se Helios. Mýtus. Rudá kštice se kutálí po oválném stole. Holofernova uťatá hlava. Dvě vázičky s modřencem kopírují protáhlá okna. Modré slzy ukapávají na obětní stůl. Oči mám zanícené radostnou krví. Probouzím se brzy. Svítá vlasaté slunce, nádech má do růžova. Přes den slyším na nebi jeho veselý smích. Za soumraku stařeny začínají kýlet. Uléhám na dlažbu a doširoka roztahuji stehna. Do klína mi zapadá ohnivá koule. Mám náhle stříbrné prsy napjaté jako zvěř při lovu. A ty z břicha od obzoru k obzoru nasáváš od stíny vůně každého mého póru. Usedla jsem na břehy tvých šedých očí. Do kůry mého krku ses zahryzl, abys ochutnal mízu mého zaniklého těla. Zprůhlednělo radostí a jiskřivým jasem. Znáším se jako okvětní plátek jasmínu. Mezi oblaky potkávám tebe, Helie, rudovlasí bože slunce, i Herme, posle bohů a božský z nesvětiteli magnolií. Kříž jsem zahodila a uctívám tvé alabastrové tělo. Ty zlatistý hřebene mořské vlny, ty zlaté vonící ječmenové pole, francouzská krajina plná dozrávajícího vína, mezi hrozny se prohání lišky s rudými ohony. Já, jasmín luna, já od tebe neodlučitelné nebe, noc, rodící, zrzovlasé děti. Část druhá. Tisícinásobná pivoňka. Melancholie mi bíle obarvuje paty. Řeka oslepla a okouší břeh. Tichá píseň se tísní v oknech. Pod tíhou deště opadávají květy, plátky rudé pivoňky tvé tisícinásobné hlavy. Pokoj se převlékl do bílých kulis, vystupuje z nich modrý klín, vějíř hledající tvou krásnou dlaň. Zní ještě rčí sníh. Z úst vypouštíš oblaky sluncí a jiných vesmírných těles, Helie. Třetí část. Pláč Perzé.
Lidé na loretánském náměstí v pestrých barvách jako hřbety knih v bílé polici cupitají po světlých dlaždicích. Stojím nad nimi v okně a řídím loutkové divadlo. Za zády uvadající kytici zvonků, rozevlátou pudrnatou hlavu, ozáří ji až červánek. Přicházejí blahodárné a něžné sestry, Eos, bohyně stmívání, a Seléné, luna. Provedou mě nocí a pomohou mi při čekání na Helia, milovníka veselých her, tajných ženských tvarů, vln a z nich vystupujících údů okeánovem. Perze, než umře na břehu tichou a odevzdanou láskou, zasažená šípem Erota, volá. Seléne, doprovoď mě k miláčkovi. Chtěla bych vidět, jak odpočívají nesmrtelní. Chci vidět jeho pohyby v nočním větru, planoucí pochodeň jeho vlasů. Pošeptám mu. Miláčku, květiny se v noci mazlí s rosou, vaše něha je vznešená a prudká a vaše tělo zlatavé. Seléne, doprovod mě k miláčkovi. Teď už to bude opravdu z Paříže. Zase trošku úplně z jiného soudku. Šerý. 2 měsíce jsem se neozval. Řešil jsem injekce z kortikoidy do žil. Celé hodiny prosadila na koberci a objímala si kolena. Nepracovala, plakala a po jídle potichu zvracela. Za jízdy zkoušela vystupovat z auta, měřila hloubku balkónu. Šerý. Potichu si čekala. Pařížské ulice si měřila klidným krokem. Našla si z práci a začala studovat. Viděla si krásnou černou ženu a kolem ní tančit oblak listí. Potkala bubeníka s šedýma očima. Koupila si z kabátek s velikými černými knoflíky. Šerý. Půjdeme teď spolu do lesa z gigantických lilí plného barev a vůní. Až uprostřed v nejplnější záři spatříme, že jsme nazí. Nebude tam bolest, samota a pláč. Tam pochopím tvé oblé tvary. Do konce svých dní se budu procházet tvou krajinou. Rozpustím v tobě velikou lunu. Narodí se z ní dcera, bude mít moje oči a tvoje bezedná ústa. V té krajině nebude nic zvláštního, bude to docela obyčejná krajina s trochou červánků v listech. Bude v ní jen vůně a vůně a vůně, ty široká, široká země, jen hlína a hlína a hlína, hlína a hlína a chlad. Moje a její touha. Rejno k noci se přelévá od okraje na okraj. Přetékající víno svědí. Do zmačkané kůže velku teď zakrojuješ. Je měkká, vonavá, s drsnou dužinou uprostřed. Bradavky má jako abnormální modré náušnice. Prsa svážená pod tíhou mléka, už podávaná ke kojení. Moci tak milovat ženu. Přivonět k houslím jejich zad a půlek. Sunoutý prsty do stromořadí břitkých mečů. Přikládáním úst na modrý medailonek ochutnat její tajemný vnitřní pohyb. Vlasy má černé a ostré jako meče. Moje sestra není vidět v tom neustálém mazlení se smrtí. Její tenké tělo je impregnované tabákem. Když vejde do kavárny, muži začnou myslet na větší zápasy. Zavoní pomeranč, prudce rozmačkaný v dlani. Sestra prochází zahradou a u každé rostliny mění roli. A stává se vůní, nožem, pohybem, utržením, výkřikem, střepem,
svítáním. Stravuje ji touha po kentaurovi spěm, který kvete jako lilie. Jmenuje se tanec končící svatou nevinností. Teď už něco spíš z těch kratších pásmů. Cestou do Bratislavy. Vlak požírá koleje a vyplivuje ohlodané Pražce. Opuková panenka Marie ve vraním oku si přihrnuje k patám kusy krvavých hadrů. Šaty. Rozepínáš na zádech rudé šaty. Tělo z nich vyplouvá jako měsíc. Podobá se rybě s modrými ploutvemi, s vášní a kroužkem strnulých úst. Lodi zaříznuté hluboko čepelí. Moře chce měsíc, rybu i loď. Bojí se tance. Tančíš jako panenka na hodinách. Protahuješ se jako tygr. Nakonec si akrobatka v cirkuse. Šaty zatím zastmívání zčernaly, vyrostly na nich červené květiny. Na temné pavlači vlaje bílé prádlo, v oknech krůpěje a mlha. Matné světlo klouže po povrchu věcí, v tichu se dá vytušit něčí curčivý smích. Hádka v kavárně. Otevíráš ústa. Sypou se kostky, bubnují o stůl, hranou mirí do prstů. Teď vyplouvá celý oblak, tříští se o protější sklo, dechem odrážím koně. Černá dáma prochází kavárnou. Poodhaluje závoj. Z útrop se jí dere labuť, vylétá rozraženým oknem. Za tvými zády vycházejí lidé z rámu a mizejí v druhém. Žijí při průchodu sklem. Ponožky na protějším domě jako kapky krve. Později v prázdném pokoji pokládáš dlaň na prohlubeň, která sálá mým teplem. Baletka, věž a viking s koníkem. Skvrna na zdi padá do vody. Zlatá baletka připoutaná za nohu ke stropu se zmítá ve větru. Věž Loretyho fouká oknem, plive kaštany s rozraženými hlavami a žvance listí, nasáklé klihem a kolomazí. Napuchlá ústa prskají déšť. V kaluži v mém pokoji stojí oči. Listy se plouží pomalu po hladině, potopené lodě, potopené oči. Baletka nad kaluží dělá kmitočty. Větru se brání kouř vikingovy cigarety. Baletku podepírá malým olověným koníkem. Vzpomínka na velkou biskupovskou noc 1. Přišla jsem se poranit o tvé tělo. Bylo tekutě zlaté jako podzimní slunce. Hrušeň za oknem byla nahá, oblájen v místech, kde se jí v uších houpaly hrušky. Proud našich vlasů byl jako voda v horách. Létala ochmířená stébla. Hledal si mě. Našel si bílou mořskou krajinu. V dálce se rozplýval modrý chodec.
prostory, které jsme ztratili a které nás svírají. Poslepu nahmatat okna, nábytek, dveře a cukřenku. Pán schrbený nad stolem luští křížovku. Lampičkou se svítí na mřížky, popelník a propálený ubrus. Okno do kořán, k cestě do hospody. Ucítit tabák ze záclon a zdí. Jako cizinka chodím po této zemi. Čbám měsíce, lije mléko na zem. Průchody domů jsou dlouhé, zlaté okno vzadu. Potom nějaký potichý zvuk. Možná dítě u prsu, anebo kočka. Šesté sbírky Dom Vítor. Teďka ještě několik nových básní. Tohle je taková trošku výtvarná báseň, je taky věnovaná jednomu mému kamarádovi, francouzskému výtvarníkovi Yvu Dreissovi. Příjezd. Když přijela z ciziny, čekal jsem na ní. Byla vyplašená. Sedla si na stoličku za dveře, skrčila nohy a objala je rukama. Měla tmavě modrá kolena, temně fialová, světle modrá, růžová, citronová, sytě oranžová. Tohle ta pásin, to je taková zase nálada. Jsem prožila jedno léto v Barceloně, protože tam moje sestra studovala 2 roky, takže taková nálada barcelonská. Odjezd. Byt vyčištěný až do vyhlazena. Táhlá chodba k vedru na terase. 11 přátel odjelo a od mexické večeře milenci vstali s nožem místo prstů. Sestra za barem vytahuje sklenice z myčky a za útlou nohu zavěšuje hlavou dolů. Útrovami se prodírá zdrsnělá plavuně. Zády se opírám o nicotu. Pochybnost, která útkem potrhává. Bloudění kolem požárních tyčí. Pocim, jako polikavá kytka nějaká. A trvalá troufalá samota. Těsně přilehlým utrpením se prodrat ke světlu. Okno. To okno je jednoduché. 2 podlouhlé tabulky a nad nimi 2 čtvercové. Prostý bílý rám a zdobená klika. Horními tabulkami mě navštěvuje slunce a za spodními stojí dvůr s mnoha okny. Lidé míchají cosi na pánvi, jsou vidět jen jejich ruce. O páteční noci si mi držel paty v dlaních. Byla jsem jako děcko kolíbaný, vyděšené až kráterem tvých úst. Vlčí mordou si mi na krk vytetoval všechna znamení. Teď, abych křičela na hvězdy, že mě svrhly na tuhle zemi. A uprostřed noci se ptal, a tohle je báseň? Tvé náručí je lom na kámen černý a pohlaví srpek měsíce, který tepe do klenby mého smutku. Pod obloukem ruky ti prošlo svítání.
Proměnili jsme se v bílé mramorové těžítko. Bílý kozoroh padá z modré skály. Na nebi stojí měsíční krev. Žena kouří na prosklené verandě, na protějších balkónech hračky objímá tma. Nad střechou pomalu plachtí bílí ptáci. Plouvá mezi stehna za zvuky chřestýšů. Pohmatu má vnitřnosti jako lávu a med. Nacházím v ní svou rozlehlou mexickou zemi i hroty aztéckých pyramid. Leží přede mnou otevřená. Mluvil na ní francouzsky, španělsky a ještě nějakým nesrozumitelným domorodým jazykem. Oči měl jako dvě divoké včely a černé vlasy jako provazy a dlouhé šípy. Ležela před ním otevřená. Dny se rozsypávají v tříšť. Jejich pád nelze zachytit. Střípky, detaily, útržky slov, jejich hrany a obliny, marnost a marnivost, schopnost z bílé vylisovat všechny barvy, podtrženo černou linkou od narození do smrti, prohlubující se prázdnota a naše těla složená z trhlin, jimiž zatéká ze všech stran. Zahrada, ke které jsem šla, byla vysoko a v ní byly květy nepoznaných barev a nepoznaných vůní. Cestou jsem ztratila klobouk, ztratila jsem plášť a boty. Teď stojím na ostré cestě bosa. Ve vlasech mě hladí vítr, tělo mi objímá nebe. Rozmlouvám s hvězdami a ptáky. Neruší moje sny. Jejich řeč je srozumitelná a není v ní krutosti jako v řeči lidí. Zahrada, ke které jsem šla, byla vysoko a v ní zůstaly zamčeny květy nepoznaných barev a nepoznaných vůní. Poslední takové tři kratší texty z poslední doby. Není nic smutnějšího než volná krajina. Žije svým vlastním nesrozumitelným řádem. Je jaro, vše kvete a nikdo se na ty květy nedívá. Jen hvězdy se večer stulí do bílých květů třešní a růžových květů jabloní. A srnka, která se na chvíli zastavila v poli, vytěla do prázdného prostoru bílý trouhelník nicoty. V mých útrobách létá hejno netopíru. Kdysi, Saint-Emilion, jsem vešla do velkého domu. Ve 12 místnostech narážely o zdi netopíři. Mí hostitelé mi řekli, že jsem čarodějka. Místo, aby mě upálili, uložili mě v nejkrásnější místnosti.
Už tu bydlím jenom z holuby, v domě, který všichni opustili a který teď opouštím i já. Lze se procházet v útrobách bytů a na kusech nábytků pozorovat otisky bývalých sousedů. Ráno vycházím na pavlač mezi štěrk a holubince. Takový je můj život. Zastřená okna k minulosti a u promoklých zdí nánosy snů. Myslím, že to nebylo 40 minut, ale myslím, že to je všechno. Já jenom, Pavle, abys to nemusel říkat, tu frázi celou, jsem takový starter, ale mi to nevadí. Jak vás vaše české psaní ovlivnila váš francouzský život nebo jazyk? A naopak, jak se to vzájemně ovlivňuje? Co vám to vzalo, co vám to dalo, kdy se cítíte jako cizí mezi svými a svůj mezi cizími. A určitě to je velké dobrodružství, ale to by mě zajímalo, jak je to u vás. Tak myslím si, že v tom vlastním psaní nastal určitě velký zlom. Poté, co jsem odešla do Francie, nevím, jestli vy sami při tom poslechu těch vlastně básní starších z té sbírky Don Vítor a potom těch vlastně nových nebo takových těch dalších textů, to básně začínala Šerlí nebo Moje a její touha, jestli jste to nějak zaznamenali, ale určitě pro mě je, kdybych to měla nějak charakterizovat, tak pro mě je vlastně Praha víc jakoby město poezie a Paříž je pro mě víc město prózy. A takže v tom básnickém psaní myslím, že jsem jakoby dospěla k delším textům, takovým jakoby trochu výpravnějším s náznaky nějakých příběhů. A vlastně už další dobu uvažuji o tom, že bych se pokusila spíše o nějakou prózu. Zatím tady jako mám nějaké takové pokusy, ještě jsem nic nepublikovala, ani netiskla, ani zatím nehodlám, zatím pořád píšu básně, ale myslím si, že vlastně ten přechod do té Paříže mě jakoby posunul k nějaké větší jakoby litaničnosti a trošku jakoby epičnosti. No potom jinak ten rozdíl mezi českou a francouzskou poezí jsem při četbě, dokud jsem žila tady, mi to nepřišlo tak výrazné, ale řekla bych, že to je, zvlášť co se týče současné poezie, že to je hodně rozdílné. Že ta francouzská poezie jakoby daleko vychází z tradice, daleko víc je tam jakoby pravidel, co se smí a nesmí v poezii objevit. A takže v tom, to má vlastně svá jakoby pozitiva, ale i hodně negativ. Kdežto v té české poezii bych řekla, že je daleko víc, nevím, jestli zrovna to platí pro mou poezii, ale víc deníkovitosti, víc snahy psát takové jakoby všední záznamy, taková poezie všedního dne, daleko větší jakoby nějaká zakotvenost tady v té české realitě. Takže jsou to takové dva úplně jakoby jiné modely, jak psát poezii. Mně se to dost osvědčilo při tom, když jsme organizovali festival mezi Prahou a Paříží, tak jsem měla nejdřív úplně jako strach, jak to dopadne, když se ty dva světy střetnou. Já nevím, jak to vnímáte vy jako publikum tohohle festivalu. Jestli se to taky vlastně takhle nějak výrazně projevuje nebo ne.
dobře. Tak samozřejmě bychom mohli taky diskutovat o rozdílech mezi českou, moravskou poezií a nad tím jsem hodně přemýšlela. A když už tedy bych měla sebe nějak zařazovat, tak určitě ten můj typ psaní je blížší okruhu moravských básníků nebo českých básníků, kteří publikují na Moravě. Protože bych řekla, že tady je daleko větší tendence k nějaké větší emocionalitě, k metaforičnosti, kdežto ta česká poezie, to jsou samozřejmě generalizace, je taková jakoby trošku suší, taková trošku intelektuálnější. Takže pokud bych se měla hodnotit, tak bych se možná jako ohodnotila jako moravská autorka, která se narodila v Praze. Bys prosím tě představit tady zdejšímu publiku tvoje aktivity organizátorské a nakladatelské, což mám na mysli literární salon, který asi tady v Brně nebude všem známý. Děkuji. Ten festival mezi Prahou a Paříží se hodí, myslím. Tak já jsem vlastně před necelými 10 lety se pokusila o takovou trošku anachronickou akci. A založila jsem v bytě na Loretánském náměstí literární salon po vzoru salonu 19. století. A ze začátku jsem si říkala, že se asi všichni budou jako tvářit, že jsem se zbláznila, ale ku podivu se to hrozně rychle ujalo. A tak nějak potom v prvním roce, kdy jsem hledala, vlastně, jak to pojmout, tak jsem přešla víceméně na autorská čtení v domácnosti, na výstavy nebo nějaké takové menší divadelní hudební vystoupení. A, takže z celé republiky, občas i ze zahraničí, se tam vystřídala celá plejáda, zejména básníků, méně prozaiků, tak nějak zejména v tak nějak dnešních 20 až 45 let, ale občas i někdo ze starších autorů, jako třeba Jiří Oleč, který žije u Olomouce. A bohužel tahle ta tradice teďka zrovna v těchto chvílích bere za své, protože jsem vyhlásila poslední salon, byl na začátku července, přišla Viola Fischerová, ještě s jednou mladou začínající autorkou. A protože vlastně celý ten dům na tom Loretánském náměstí byl vystěhovaný, samozřejmě teďka všechny, celé to centrum je snaha tam vybudovat spíše nějaké komerční objekty, tak ještě nevím vůbec, jestli to někdy někde obnovím v nějakém jiném prostoru a nevím, jestli to ještě půjde, protože myslím si, že to bylo, že to nebyla jenom jakoby nějaká moje zásluha nebo moje aktivity, nebo aktivity toho publika, které tam chodilo, těch autorů, kteří tam vystupovali, ale ten byt a ta lokalita měly takovou svoji specifickou atmosféru, která vlastně jakoby něco takového vyloženě vyvolávala. Takže uvidíme. A tady od těch aktivit potom se odvinulo nakladatelství, takové malinké nakladatelství, které jsem nazvala Literární salon. A to funguje 4 roky, vychází 3 básnické sbírky ročně a zaměřuje se hlavně na začínající autory, ale vyšly i jiné texty, třeba překlad z bulharštiny nebo posmrtný debit a podobně. Takže ta myšlenka byla taková, že vlastně někteří autoři, kteří patřili takovým skálním návštěvníkům toho literárního salonu, takže jakoby, aby měli možnost publikovat, ale samozřejmě zase jako tolik talentů tam nebylo, aby to vystačilo každý rok na 3 knížky, takže potom už ti další autoři se tak nějak se mě hledala tak všude možně porůzno. Teďka už mi chodí spoustu rukopisů a v září vlastně jdou další 3 básnické sbírky. Jedna z autorek je vlastně, pochází od Ostravy, takže
Zítra se přesouvám do Ostravy, tak doufám, že se tam s ní setkám. No a festival poezie mezi Prahou a Paříží, to nebyl můj nápad, to byl nápad mojí kamarádky, která žije v Paříži, je původem Češka, má takovou dost dobrodružnou povahu, možná ještě víc než já. A vzala si Kambodžu, Vietnamce a oznámila mu, že chce organizovat festival a tak nějak mu trošku pověsila na krk veškeré finanční a praktické otázky. Přičemž on se uměním vůbec nezabývá, je to obchodník. Takže on byl naše taková základna. A samozřejmě to nefinancoval, to zase jako není tak bohatý obchodník. Scháněli jsme na to granty, většinu dotovala Sorbona, protože tehdy jsme obě ještě byli studentky na Sorboně. A tam je vlastně taková organizace, kde je možno si podat granty a ta Sorbona přeci jenom má jakoby lepší finanční, nebo vůbec západní univerzity mají lepší podmínky než české univerzity, takže tam jsou i poměrně velké peníze na různé studentské projekty a aktivity. Takže třeba ta Sorbona si mohla i dovolit to, aby zaplatila ten festival tady vlastně, který probíhal v Praze i v Paříži. Plus ještě nějaké peníze šly od jinut, ale většinu platila tady Sorbona. A já jsem připravovala dramaturgii té české strany a Alena té francouzské strany. A měli jsme taky takové velké plány, že to budeme pořádat každoročně a potom prvním jakoby dvou festivalů, to byl ten samý festival, který se jakoby přesunul, čtyřdenní festival v Praze a potom po půl roce v Paříži. Tak protože nás bylo málo, jsme to dělali v podstatě ve třech, včetně toho, že jsme předkládali veškeré texty, tak nám došla energie a teď jako už několik let pořád se dohadujeme, jestli teda ještě budeme pokračovat nebo ne. Takže tady taky děkuju organizátorům, protože si dovedu představit, jak je to velká práce takový festival tolik let organizovat. Další dotaz. Většina z vás to ví, my ty besedy opravdu nemoderujeme. Takže je to zcela na vás. Ještě prostor, aby se tady vypadá setkávání literátů s veřejností v Paříži. Ať už co se týče nějakých třeba záležitostí emigrantských, potažmo krajanských a studentských, nebo obecně vlastně rodilých třeba Paříži. A taky ještě bych měl vlastně dvě. Jednu podotázku, jako nakolik se tam liší třeba lidé slavní od těch začínajících autorů v těch setkáních? Tak jak jsem mluvila o rozdílu mezi českou a francouzskou poezií, tak bych řekla, že i role, zase jsou to generalizace, ale i role básníka v České republice, možná ve střední Evropě, a ve Francii je trochu jiná. Ve Francii mnoho básníků, takových těch, jakoby, kteří už vydali více básnických sbírek, nějak už se jakoby, více prosadili, tak v podstatě jako vystupují jako takové důležité osobnosti, důležití reprezentanti kultury, kdežto tady bych řekla, že stále ještě přetrvává takový ten fenomén toho básníka jakoby úplného outsidera společnosti nebo někoho, kdo je úplně na okraji společnosti nebo kdo je trošku jakoby podivín a podobně. Ale v té Francii jakoby to jejich postavení je jakoby mnohem důležitější a lépe jako akceptované tou společností. Stejně jako role intelektuálu asi, tak podobně. No. Takže ten básník je opravdu považovaný za takového... No.
člověka, který vlastně jako chodí i nějak jako velmi elegantně oblečený, nemusí chodit vložně formálně, ale velmi elegantně oblečený nějak, který se jakoby velmi oficiálně prezentuje. A když to tady je to pořád takové to, jako, že spíše ta prezentace po těch kavárnách a hospodách mnohem více neformální. Takže každé má vlastně svoji poezii, ale možná, že to, jak vlastně, jakou roli má ten básník tady pořád ještě té české, potažmo moravské kultuře, je možná něčem sympatičtější, než taková ta jako oficiální role toho francouzského básníka. A ještě jste se ptal na více věcí, teď už nevím, co to všechno bylo. Tak určitě těch festivalů je tam veliká řada. Měsíc březen je vyhlášený jako měsíc poezie, takže probíhá spoustu jako různých čtení festivalů po celé Francii. A samozřejmě dochází, samozřejmě, že jsou tam prezentovaní známí autoři i neznámí autoři, ale daleko více je těžší se tam prosadit třeba pro začínající autory a vydat první knížku. Tady bych řekla, že v České republice pořád, přestože to je taky náročné vydat první knížku a nejdřív je potřeba uvyslat spoustu nakladatelství a podobně, přesto si myslím, že talentovaní mladí básníci mají šanci daleko dříve debutovat. Ty debuty jsou běžné až třeba ve 40, v 50 letech a předtím je potřeba publikovat v mnoha revích, nebo spoustu francouzských básníků debutuje nejdřív v zahraničí, než se jim podaří debutovat ve samotné Francii. Takže samozřejmě jako tam dochází taky ke spoustě setkávání autorů oficiálních, méně oficiálních. Tam jako je to samozřejmě hodně rozvrstvené, celá ta literatura na spoustě úrovních, takže je určitě mnohem těžší se v tom zorientovat, třeba v tom francouzském dění, než tady, protože je to strašně rozsáhlé a mnohem komplikovanější. Takže třeba v České republice bych řekla, že pokud někdo vstoupí do literárního světa, tak poměrně během krátké doby může poznat spoustu těch autorů osobně. V té Francii je to mnohem nepřehlednější. Tak tam jsou centra kulturní národů celého světa, takže hlavně tyhle ty vlastně jakoby národní kultury jsou prezentovány v těch centrech nebo v různých jako organizacích, které s tím souvisejí, takže České centrum v Paříži také má velice bohatý kulturní program, pak Česká ambasáda, potom spolupráce jako já teďka vlastně působím jako lektorka češtiny na Sorboně několik let, takže vlastně i my spolupracujeme s Českým centrem, prezentujeme tam českou poezii nebo českou prozu, nebo i na fakultě. Potom je tam spoustu i takových, no spoustu, ne, několik takových třeba i nezávislých akcí na takových jako spíš oficiálních institucích.
A jinak samozřejmě je možné si tam poslechnout prostě tvorbu literární z celého světa a zcela běžné je taky, že jsem měla taky některá autorská čtení a tam třeba vystupuje autor původem z Kanady, autorka původem ze Sýrie, autor původem z Afriky, takže je to je tam velká kulturní výměna. Obojí. Určitě obojí. A já třeba francouzsky nepíšu, takže vždycky všechno v překladech. Já bych se chtěla zeptat, já mám pocit, že jsi kdysi vyprávěla, že jsi přednášela nebo předváděla svou poezii, svou poezii i v Kanadě. Kdybys mohla říct právě tady ty nějaké okolnosti kolem toho. A druhá otázka, protože si myslím, že i někteří tady vědí, že jsi odborník na Julia Ziera. Mohla bys říct, co jako autorka současná, co obdivuješ na Juliu Zejerovi jako básníkovi konce 19. století? No tak ta Kanada to už je poměrně hodně stará záležitost. To bylo v roce 2001. To byl vlastně mezinárodní kulturní festival, kde se sjeli malíři a fotografové a básníci z frankofonních zemí. A oni tehdy si vymysleli takovou zvláštní věc, že pozvou k tomu ještě tu východní Evropu, že teda když se padla ta železná opona, že bude to otvírání směrem k východní Evropě, takže ve výsledku to byl takový jako podivný guláš, protože tam byli samozřejmě představitelé z Kanady, z Afriky, ze Švýcarska, Francie, prostě tam ze zemí, kde se mluví hodně francouzsky, plus teda východní Evropa, nebo východní a střední Evropa. A takže vlastně tady ty představitelé z východní střední Evropy byly prezentovány v překladech a vlastně tam, kromě toho, že to mělo nějaký jakoby politický podtext, tam nebyl nějaký moc důvod, proč by to mělo být takhle organizované dohromady. A pro mě to bylo vlastně takové jakoby první setkání se současnou poezí, takhle hodně multikulturně orientovanou, jako velké obohacení pro mě bylo setkání právě třeba s těmi africkými básníky, kteří tu byli jednak, jak jakoby severní Francie, takže severní Afrika, takže někteří z nich jakoby původem psali teda v arabštině nebo v dalších jazycích, tak jakoby i ze střední a jižní Afriky. Takže tam i vlastně ta funkce třeba té poezie byla výrazně jiná, daleko víc sociálně, politicky orientovaná, jakoby potřeba v té poezii bojovat za nějaké problémy aktuální, které v těch zemích jsou, takže mě to trošku připomínalo třeba zase úplně jinak, ale něčím mi to připomínalo třeba takovou angažovanou poezii národního obrození nebo něco takového. A zase úplně jiný typ je třeba ta kanadská poezie, která jakoby nějak je taková podivná jakoby odnož francouzské poezie a zároveň tak jakoby namíchaná tou americkou kulturou. Takže to bylo určitě jako zajímavá setkání osobní i vlastně sledovat ty role těch básníků nebo ty jednotlivé vlastně jaké ty funkce ta tvorba má v těch jednotlivých zemích nebo v jednotlivých kontinentech světa.
Nevím, jestli ještě něco k té Kanadě. Ale je to jeden z mála festivalů, který mě opravdu hodně ovlivnil, protože jsem tam vlastně jako získala spoustu přátel, s kterými udržuju kontakt do dneška. A oni mi vždycky psali, dokud jsem žila ještě v Praze, jako letím do Paříže, přijeď. Já se tady samozřejmě tak jako se živila vším možným, tak si jim psala, že teda jako jen tak, abych se sebrala odjela do Paříže, že to pro mě moc realizovatelný není. No tak teďka vlastně, když tam žiju, tak je to, tohle to je jednodušší, že vlastně ta Paříž je takové jakoby větší centrum pro setkávání takhle jako multikulturní. No, tak Kanada a teďka Zejer, to je jiný soudek. Tak já se zabývám literární historií 19. století a zejména teda dílem Julia Zejera. Je mi blízký tím, že je to taková tvorba, bych řekla, hodně estetická, vznešená, něčím taková eterická, taková hodně takový prostě specifický svět, dost, bych řekla, něčem odtržený nějaké takové běžné reality. A to mi je vlastně na tom jeho díle blízké. I takové to rozhraní mezi vlastně tím národním obrazením a moderní poezií, jako že ono vlastně jakoby otevírá ty dveře jakoby k symbolismu, k dekadenci a podobně. Ještě mám příležitost pro jednu poslední otázku, jestli někdy nepomáte. To zní tak krásně optimisticky, ale myslím, že se jmenuje že Daras, básník, který tady přišel na takovou otázku, odpověděl prostě, neexistuje ve Francii poezie. Ta je takhle dole a někde tam úplně na dně, že se potácí. A mně se naopak líbí váš pohled, který ukazuje, jak je to široké to pole. Ale přesto všechno, teď jste to tím Zérem řekla, že se zlížíte trošku v tom. No a co teda potom ta sídlišní pařížská poezie, co v Paříži ty slam poetry, nebo co, jak je tam ovlivňovaná ta současná pařížská nebo francouzská poezie tím sociálním současným světem? Tak samozřejmě, když se na to podívá člověk nějak jako z pohledu běžného uživatele, tak ta poezie na tom asi není dobře ve Francii, ani tady, ani tak nějak vůbec bych řekla celkově v Evropě. Jako těžko říct, jestli je na tom hůř poezie ve Francii než tady. To jako bychom mohli dlouho spekulovat. A jinak teda, co se týče té druhé otázky, tak musím říct, že v tomhle typu psaní, v tom slam poetry nemám v té Francii moc přehled a nepřišla jsem s tím moc do kontaktu. Jediné, s kým jsem se seznámila, je jedna taková skupina, která se jmenuje Avantpost, a kteří právě píší takové jako další texty, které jsou hodně jakoby ovlivněné nějakou jakoby běžnou mluvou nebo i takové hodně jako vulgarismy, hodně vlastně jako tématika rasismu, soužití a těch kultur ve Francii a podobně. Ale mě osobně třeba to, co oni píší nebo jak to jako zpracovávají, nebylo blízké a nemám v tom moc přehled. Děkuji, ale myslím, že se dneska to čtení mimořádně povedlo. Teď mám příležitost si to nechat sobě, tak děkuji Terezi, že to byla, děkuji vám, že to byla.